nás je láska nejen věcí touhy a vášně, ačkoliv naše mládežnické hnutí ani vášeň, ani touhu nezavrhuje, naopak, správně směrovaná touha a správně zacílená vášeň nám pomáhaly budovat naše továrny a naše přehrady. A proto je pro nás láska nejen věcí touhy a vášně, ale i ušlechtilým vztahem, který pomáhá v celém našem společenském životě. Děkujeme soudruhu referentovi za jeho skutečně poučný referát. My věříme, že u nás nebyl naposledy. A na rozloučenou bych mu chtěl říct, Já jsem myslel, soudruhu, že bude ještě diskuse. Jenže, soudruhu, my musíme brzy ráno do práce, víte? Ano, chápu. Nezlobte se, že jsem vás tak dlouho... Nějak jsem si to špatně vypočítal. Prosím vás, soudruhu, nechoďte pryč. My chceme diskutovat. A jestli někdo pospíchá jako náš předseda, tak ať jde. Nikdo ho tu nedrží. Já myslel, že i někteří ostatní třeba spěchají. Ne? Ostatní, jak vidíš, nepospíchají nikam. Dobrou noc. Dobrou. Tak to jsme tomu utrhli típec, co? A ty, můžu ti tykat, kolego? Kolego, ničeho se neboj. Fouká se na poprvé jako ubraný Jericha. Líbíš, kluku, líbíš? Děkuju moc krát. Jenom, že to bylo trochu falešný. Milej hochu, falešný to nebylo trochu, to bylo strašně falešný. Ale já jim to pořád říkám, že ty klarinety to pískají jako vlečka od Budějic. Ne, v klarinetech to nebylo. Ano, to vím taky, že jenom v klarinetech to nebylo. Tenory, hrůza poslouchat, drdo. V tenorech to taky nebylo. Takže by heligon? Ani v heligonu. Buben, špatně vyšponovaný buben, bouchni. Ženíš o takový půlton. Kde pak buben? Nízko byla křídlovka a ocelej.